se do fusaku, kytaru si dám. Všichni kolem dobře ví, že se zónu otvírám. Moje banda dole troubí, dneska nespím sám. Drinky, whisky do batou a na cestu se dám. Stojíme před branou a jízda začíná. Po dlouhý době si svý fláky zaspívám. Kurva. Něco tady hodně smrdí, vole, spojka. Já to nevyjedu. Nevyjedu to. Jsme hodinu a 15 minut na cestě, jsme na Slovensku a ta Felínka si to užívá. Serpentiny, že je mě blbě. Ježišmarja, užívá, co já? Dostáš tyho kopce. Já to neudržím na té silnici. Dneska máme trasu 4,5 hodiny. Musíme poskakovat, aby to jelo. Myslím, tam bylo 230 km. A pozor, asi nás někdo bude předjíždět. Nebude, ukážu bude, vám ho, to chlíká na vzadu, je tam, vidíte ho? Ty vole, teplota. Pomalu vaříme. No a první bod máme v Pšonsku, v Polsku. Dohromady ani jsem si nepřečetl, co tam uvidíme. A na to máme čas. Ještě 2,5 hodiny, ne, 2¾ hodiny. Ne, 3 hodiny. 3 hodiny ještě pojedeme. No, to jsou ty počty, to si zvykneme. Don't stop. Baby, don't stop. Hold on, hold on.
stop. Bang and don't stop. Come on and don't stop. Do Polska! Bacha krávy! Telata! A teď jenom volí! Jenom volové, vole! Ježíš to hází! Nebude blbě, neumíš jezdit! Třeba je herbolaty v Polsku! And with the radio blasting, goes cruising just as fast as she can now. And she'll have fun, fun, fun today, till she tears it away. Well, the girls can't stand her 'cause she walks, just and drives like an ace now. She makes the Indy 500 look like a Roman chariot race now. A lot of guys try to catch her, but she leads them all a wild goose chase. Musíte furt všichni mluvit prostě. Musíte všichni mluvit prostě. Furt. Zádeček! Budeme spát na Slovensku. Opouštíme Pšonsko. Děkujeme. Čau. Pšonci. Perfektní! Karel. Ty vole. Zdar, zdar! Zamávej! Darku, ty! Takže co, poválíme si to tady? Jeďte dopředu.
Co kdyby jsme to tady pichli doleva, najeli a vyjeli a uděláme si... To jako můžem, no, jestli tam nezapadneme, ale... Zase musím mluvit prostě. Kdo ho to doma učí, Ivčo? Co tady, dívej. Secret land.